pořadí už pátý ročník benefičního večera Prostor pro se uskutečnil v pátek 25. listopadu 2016 v divadle Drak. Hlavním cílem benefičního večera, hlavním smyslem je přinést nejen kulturní zážitek všem návštěvníkům, co přijdou, ale především získat příjemný výtěžek a podpořit naše preventivní programy Spirála, kam právě tento výtěžek bude směřovat. Akce tradičně spojila zábavu s dobrým skutkem v podobě finanční podpory pro neziskovou organizaci. Návštěvníci mohli v aukci vydražit i řadu výjimečných výrobků a uměleckých děl. Výtěžek z akce bude letos použit na preventivní programy Spirála. Preventivní programy Spirála, to je náš dlouhodobý program v Prostor pro. Hlavním cílem je působit na základních a středních školách, a to v celém Královéckém kraji. My tam pomáháme nejen předcházet, ale i řešit problémy, jako je šikana, kyberšikana, vztahy ve třídách, v kolektivu. Zkrátka, aby ten třídní kolektiv hezky a zdravě fungoval. Obecně prospěšná společnost Prostor pro pomáhá dětem a lidem v obtížných životních situacích už od roku 2000.